skončili jsme. Jasná páka ze Suprafonu nám zavolal Michal Máka. Čeká na náš nový materiál, tak se podíváme, co Dům dal. Hudební biznis se trochu hroučí, málo koho z nás toto ale nějak moučí. Na každém krku máme kytaru, barečko zmáčknem jako po staru. Jsme pěšáci rock'n'rollu, po žebříčkách lezeme spíš dolů. Tvrdíme, že neúspěch nás nevolí, nevolí není malý rock'n'rollí. Není malý rock'n'rollí. Nikdy nebudeme patřit do stejné ligy, jako Leda Raje, Jimmy a Kaigi. A těžko budeme, kdy lepší ne.